z dalšího výkladu meliaci a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Do svý vlastní společnosti. Jen tak nikoho nepustit. Na druhou stranu, proč byste měli? Vy s lidma nebudete v té společnosti, která stojí na mrtvém bodě, která se nikam nehýbá, která vám nemá co dát. Vy ale taky nemáte nikomu co dát. Máte svoji vlastní společnost. Sami sebe. To vy teď určíte, komu dáte svůj čas, komu se chcete věnovat, proč. Takže vy to děláte čistě. A ty, co to dělali nečistě ve vašich očích, tak ty necháváte právě stát na tom mrtvém bodě. Ale vy z toho mrtvého bodu definitivně už odcházíte. Vy nezůstanete. Proto je to jiná společnost. Je to společnost vás samotných. Ale ušli jste k tomu hodně dlouhou a ten je tu cestu. Ano, co si o tom budeme povídat? Jak moc trinita byla, víte ve své podstatě, jen vy sami. Už nedovolíte, aby se vám spoustu věcí dotýkalo. Ne. Spoustu věcí už nepřijímáte, protože je máte zpracovaný. Tady nějaký jakoby počáteční vztah pro někoho, vztah, který jakoby má nějakým způsobem. A tady záleží na vás, jestli tomu člověku chcete pomoct nebo nechcete. Takže všechno je to teď o vás a pro vás. Konstelace jsou vám opravdu teď nakloněny, ty energie. Všechno vám je teď nakloněny. Jak jste vždycky měli pocit, že všichni rozhodují o vašem životě, že s váma všichni bojají. Teď najednou se to kajete obrací a teď to můžete udělat vy. Jenže vy už jste na takový úrovni, že vy jim to dělat prostě nebudete. To je ta vaše vyspělost. To je to jít nahoru i v těch energiích. Já vám budu psát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu. Zase někdy příště.